Moje láska k Polsku začala vznikat během historických exkurzí, ještě když jsem studoval na pedagogické fakultě tady v Praze. Později jsem přestoupil na polonistiku a upřímně po dobu svých studií jsem si nikdy nemyslel, že by mi polština mohla být k něčemu pracovně dobrá. Ale opak byl pravdou, protože dalších 6 let jsem strávil v Polském institutu v Praze. No a i teď jako majitel hudební agentury jsem s polštinou v kontaktu denně. A co mi zbylo, kromě krásných vzpomínek na institut právě z téhle spolupráce, je edice průvodců po polských regionech, kterou jsme dali dohromady a která pokračuje dál, když už tady dávno nejsem.